Do Prahy se po 50 letech vrací trolejbusy. Ode dneška jezdí ve zkušebním provozu o víkendech na lince z Letňan do Čakovic. Premiérově se i zítra mohou lidé svést v historických vozech. Trolejbusy se do metropole vrátily po 50 letech. Do ulic vyjeli poprvé v srpnu 1936. První linka vedla z tramvajové vozovny Střešovice přes Ořechovku a Hanspaulku až do Šárky. Poslední, která jezdila mezi Vinohrady a Strahovem, ukončila provoz přesně před 50 lety. Je to úžasný. Jsem rád, že jen tak se mi podařilo koupit všechny jízdenky na všechny staré trolejbusy, protože to bylo hodně rychle vyprodaný. Trolejbusem jsem jezdil a velice rád. Těším se, že budu jezdit dál. Troleje začal pražský dopravní podnik připravovat letos v lednu. V současné chvíli vlastně linku 58 zprovozňujeme. Linka 119 je před zahájením realizace. Tu bychom chtěli realizovat v příštím roce a máme vlastně schválených dalších 10 nebo 12 linek autobusových, na kterých se už projektově pracuje, aby mohly být vlastně v podstatě převedeny do bateriových trolejbusů. Nová trolejbusová linka v úseku Letňany-Čakovice bude v testovacím provozu jezdit pravidelně o víkendech. Plnohodnotný provoz je pak plánovaný od jara příštího roku. Bude jezdit jenom jednou za hodinu o víkendech ta linka. Nicméně do budoucna převezme všechny spoje linky 140, to znamená o víkendech 15-minutový interval, ve špičkách linka jezdí v 5-minutových intervalech ráno, 10 minut dopoledne a 6 minut odpoledne. Zásadní rozdíl v trolejbusech tehdy a nyní je ten, že my vlastně náš provoz nový designujeme pro takzvané bateriové trolejbusy. Někdy se jim říká parciální a znamená to, že třeba polovinu té trasy jedou na baterii a polovinu na to trolejové vedení. Je vhodné ty úseky třeba řádově po 2 kilometrech střídat. Líbí se mi a jsem rád, že je vracej do Prahy. Malý fanda do autobusů hlavně především, ale i trolejbus je jako příbuzná věc, takže se na to těšil a už ráno mě šel budit, aby jsme nezaspali a přijeli včas. Už jsi někdy trolejbusem jel nebo ne? Ještě ne. A těšíš se na to, jo? Ano. Plánovaná prodloužená linka 140 začne už na Palmovce a povede přes Prosek a Letňany do Čakovic. Výstavba úseku mezi Palmovkou a Prosekem by měla trvat ještě necelý měsíc. Celkové předpokládané náklady by měly podle dopravního podniku dosáhnout 284 milionů korun. Dominika Janochová, Televize Nova.